Ty vole, prohráli jsme 6 her, vyhrajeme jednu a jsme zpátky, kde jsme byli. Neříkej mi, že to není o grindu, jako. No samozřejmě, samozřejmě. Ale ono, čím víc seš, čím vyšší seš, ale tak to tím je to jako kdyby je zase jako trošku těžší. Furt, ale... Já chci hrát Trandla a chci na waflete play banán. Kdo čo hrajem? Tenky, nemoc tenky, trochu tenky. Kámo, tady tohle bys reálně mohl proknout během vteřiny, ani ne, během půl vteřiny. Někteří ty Chinese LPL 1-3L9 z Fiorky to dají za 0,20 vteřin. Že oni udělají. Bum. No, a flashnou a mají to proklí. Zdej, auto, Q, bum, prok. Jo, tak to budeme taky, vole, na jistu to umí každý. Já jdu spodem. Já jdu vrško. Vrško? Musíme splitnout, podíváme se tady Vláďovi na zoubek. Aha. Dal jsem jim to low. Okay, jsem se odpálil, že hraju čas. Tohle finishnem. Akorát blokuju hukem. Tohle zbacím. Dobrý, ty ho prostě. Hramst! Ravero, díky za 2 měsíce, jak se mám? Opět říkám, jde to. Moje vždycky jsem, můžeš mít líp, ale vždycky se můžeš mít i hůř. Je důležitý nastavit si... To ty bys mohl vyprávět pohádky dneska, vole. Pohádkový dědeček Alda. Byl ve mega fany tady. Gold rolujem, tady ten, to se mi líbí, ten Apex Predator. 200 attack range. Firebrand. Ale já chci ten... Ale ne, kurva. Vole, když bych tady nějaký fiorovan trik by dal rank 1. Od kolika tě je gradiátor? 3800, že? Tak nějak. Breskovám se semka. Má streama Vanish. Koho zkusíme, já taky. Vlad mu to nezrušilo. No, Krišního já jdu potom druhým. Okej. Okay. Já zabijem ho. Aha, ajaj. Mě flashnul a zabil. A je strašně low, on bude se zase healovat někde, ale ty by se měl... A on nemá žádný heal, prosím tě. Mastery, si myslel, že se bude healovat. Trundle vypadá to zatím dobře na ten early game. Ty máš vanish? No jasně. Vanish? Ty vole, co to je ta svině? Nemá CDR na to, no. On má Firebrand, ale on ti nastakoval 14x Firebrand. Co hrajem? Urgot, Belveth. Tady se budou hodit zase ninja taby, ty vole. Nechci si to říkat, ale prostě tyhle jsou ninja taby, jak vyšíte. Krom toho Vladimíra. Bych se ale zase podíl s tím skupem, já jsem to hrál jedno, ono, je to super, že atakuje s tak velké range, ale je to takový divný na prokování těch vitálů. Belfet! Jdu dole. Jsme to Urgota. Tutoriálek. Tutoriálek, ale asi jsem nemusel ani flashovat. Ale tak pro jistotu. Jsem svině. Vaniš. A jen tak zmizíš. To je ty vole nejvíc prostě. Absolutně nejvíc. Proto to má heaven rave. Okej, to chce jednoznačně Essence Reaver. Rave projekt Fiora má nejpřemější protekty. Toho. Asi budem fokusovat, možná uvidíme. Prostě někoho. Master Jirka? Oh. Nice. Ale, moje chyba, já jsem nabral tu náfery. Kdo má víc defenzivních statusů? Ono je to jedno, oni jsou oba dva docela govnu, ale... Znamená, pojedu Essence River Collector do Infinity Edge a zbytek lítá lety, nebo jak? No, tak nějak. Co je největší on-hit damage spell? Můžu mít Essence River a do toho i Lich Bane? Nemůžu, že? Ten on-hit tady dá, ten Essence River tady dává hodně on-hit, jo. Já myslím, že ho dost jako nerfovali, ale oni ho asi nerfnuli. Tady je buffle, jasně.
A beru kytku. Jak jsi na tom? A jdu ti health note. Ten je solo. Ten je minus? Teda téměř minus. Nemaj kytko. OK, pohoda. 7 vteřin do brněnského orloje. OK. Já beru kytko dole. O, pozor. Ne, se nabídnu s dovolením. Přijám si toho vláďu. Lol. Ten up. Nice. Good job. OK, to je jasná tak, Infinity. Ten. On jede tanka ten Urgot a Belveth jede Hitoš Maximoš. Takže já na pohledu Bloodthistr mi chci říct. Ne? Jsou strašně špatně vidět ty Vitály. Bloodthistr pojedeš? Ne, právě že nepojedu. Já mám It's Critical, takže já můžu vynechat tady ty itemy. Já hraju one shot build nějaký. Jo. Tak si řekni target vždycky za kolo jeho. Jo, já mu dám subjugate a jdu ho zmidlit ve stealthu. Já půjdu asi Belveth. Čekáme si. Jdu Belveth? Jo. Dobrý. Nabít si tě. Good job. Já teda nemám žádný lifesteal, ale můžu vzít potom Hydru na místo Bloodthistru, že jo? To bude fungovat podobně asi, předpokládám. Mačuje ti to tady dle Ela, ale nedává ti to jako úplně tak insane matchmaking jako ostatní. Takže bych vzal Vincent. Ne, tak ten, je to Vladimír. Já teď dá bonus AD, to jo, ale já to v nic neproměním, rozumíš? Já mám už prostě 100% kritika. To se mi hodí do těch ostatních ten death den. Ale Mo mi prokne i ten. Já si asi zkusím Mo vzít, ať neprohrám tenhle round. Ježiši Kriste, to je hrozný damage. A Pike má Thornmail a Anatemu. Jo. A Pike je tankoš, že může. Bum. Oni jsou všichni překvapení z tebe, ale vle. Já taky, teď mám vanish. Já nechci, aby nám tady utíkal už. Raději ho zaplácnu. Já se vůbec nedivím, já mám 100% critical collector s infinitou, já bych byl taky překvapený, vole. Prostě přijdeš a zmláčíš je kyjem. Okej. Okay. Využiju Mystic Punch. Wow. Tohle prokne insta moje pasivku, co asi? Já vezmu Mad Scientist, to jsem nikdy v životě neskusil. Jo, to je dobrý, to je super. Ty jsi malej. Jsem malej. To je super, takže teď tě neuvidím už vůbec, ty vole. Jsi moc rychlej, ale kurva. Neprochlo to ult. Já jsem to vytrolil, já jsem nezapl účko, já jsem si to nevšim. Neprokuje to ult. Co neprokuje ult? Blade Vault. To je spell, to není basic. Je tady někdo lhal. Protože to jenom to shareuje target, takže se to sere, když jsou u sebe, prej. Aha, ok, dobře. Proti komu hrám? Minherem. Myslím, co je pro mě nejlepší nárazový. Prowler funguje na stealth. Uvidíme, tak asi Prowler, I guess. Tohle byl mizící trik takový, to ano, nebyl. Jo, Krakena bych tam ještě mohl dát, no. No počkej, ne, Kraken dává, tam platím za kritikál, to nechci. Červená, když prohraje, tak jsou out. Ten Vladimír vypadá zajímavě, ty vole. Vlád je tady hrozně broken, když vyscaluje. Já to zajímavé, no. Já na něj mám močko. A to si myslím, jo, já koupím to asi moho raději. On má 6 HP, že bych si vzal Blade. Já vemu Vincent asi. Abych měl víc Magic Resistu. Ne, nepotřebuji víc Magic Resistu. Já to vemu takhle. Vemu Blade. Tady vemu Zephyr asi. Anti-heal si vemu potom, ano, koupím. Snažím se tam jít. Já jsem minus. Nice. On má ještě GA.
Mě viděli ve steltu, anebo nevím, jak to udělali, ale on mě pulnul ve steltu. Asi predikce nějaká, nebo jsem nějak zatíkal tam, nebo nevím. Vybrnám a postavím... Klidně brsnou toho Pajka, jo, ale to je jo, otázka, jestli... Jo, on nemá G teďka. Jestli zvládneš zaměstnat toho Vláďu, když se spletnou. Zaměstnat, jako nezaměstnáme ho, ale zabij, když zabijem Pajka, tak potom já ho zabiju Vladimíra asi, potom eventuálně asi. Akorát já mám 340 movement speedu, jo, takže jsem úplně weak. Můžu tam jít? Půjdu tam, jo? Utíká s jedním životem? Je skoro dead. Chacha! Bacha, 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 ult. Dobrý. LOL. Já se zabil o Tormail, hlavně jít pro kitku. Ne, ale počkej, já tě nevojebe, on má milion armor. Ne, nevojebe, ne, už to mě nevojebe. On má plný životy za zbrášku, já nevím. Kytka nahoře. Op. Ale ne. On tě renače a zase má plný životy. Já jsem ho měl zabít raději než zítky. Jo, to asi jo, no. Pěkně, mechanics, kytka bude dole. Nevím, jestli budeš mít účko díky tomu. Nice, good job. Tenhle champ je balance. Ale jsem hrozně posral build. Jsi právě dal Pajkovi kritikál za 204, já vím, a zabil jsem se o Thornmail.